skupině číslo 3 Kamelaj v cílové rovině, které nemělo vliv na výsledek. Startovní listina předposledního sedmého rozstihu, kterým už se dostaneme před vrchol celého. V tomto okamžiku byl sedmý dostih dnešního programu cena časopisu jezdectví. Rovina druhé kategorie handicap na 1200 metrů odstartován. Dixon nejlépe odstartoval a ujímá se vedení o jednu délku. Na druhé pozici začíná Seasonal Missile a také se tam velice rychle dostal Hyacinth dopředu. Náběh do lahovického oblouku za vedení Dixona. Hyacinth na druhé pozici, na třetí Seasonal Missile, čtvrtá je potom Regi. Na páté pozici následují, je tam Muffin společně s ním Dariana, také z nížku Rašnhaky. Za nimi v zadní části pole El Camino a Juanche. Koně budou točit do cílové roviny do druhé šestistovky dnešního sedmého rozstihu ceny časopisu jezdectví. V čele je to Dixon, ze stáje Loco Trans, jockey Milanem Zatloukalem, za ním na druhé pozici Hyacinth, třetí je tam potom Seasonal Missile, na čtvrté pozici na bariéře dobře vytočil Muffin, z nějšku se pak snaží Regi, stejně jako Russian Haki a El Camino. Posledních 350 metrů do cíle, pole se roztáhlo po šířce dráhy, v čele je to u bariéry Seasonal Missile, dále pak ale ve středu dráhy akceleruje Regi, také Hyacinth a v nějškem Russian Haki společně s El Caminem, ještě je tam snaha také Dariana. Poslední metry do stihu, Russian Haki se dostává na úroveň Regi, Russian Haki nebo Regi, El Camino je třetí, Russian Haki vítězí, Russian Haki první, Regi na druhém místě třetí, El Camino čtvrtý, Seasonal Missile a pátý zřejmě Hyacinth. Viděli jsme sedmý dostih dnešního programu, velmi kvalitní sprinterský handicap na 1200 metrů, který zatím neoficiálně vyhrál sázkový favorit, což dnes rozhodně není, nebo doteď nebylo obvyklé. Kůň číslo 8, Russian Haki, ze stáje Valentina Buchtajarova, sedle Baržan Murzabájev. Prosím pozor, kůň číslo 8, Russian Haki, byl vybrán k antidopingové kontrole. Ještě jednou opakuji, kůň číslo 8, Russian Haki, byl vybrán k antidopingové kontrole.